Vidíme se poprvé dneska a jak už řekla Helga, tak vlastně ta témata jsou tři, že jo, globální ekonomika, potom dluhopisy, měny a akcie a komodity. A já jsem tady napsal 7 takových vlastně bodů, které to všechno nějakým způsobem ovlivňují, tak to je jednička, to je koronavirus, to je jasné, potom nejsilnější ekonomika světa, Spojené státy, pak je tam zahrnutá Čína, to je přes kurz, slabost juanu, čili té čínské měny, no a pak už jsme v Evropě, to je taky gigant, samozřejmě Evropa, když vezmeme Evropskou unii, teď už teda bohužel, jestli můžu použít to slovo, 27 po Brexitu. No a takže to jsme pořád někde, dluhopisy, měny, globální ekonomika, no a teď už vlastně potom do toho ještě promluví akcie, no a pak tady máme 5, 6, to je vlastně volatilita cen ropy a rostoucí cena zlata a to už jsme v komoditách. Takže to je takový stručný průřez nebo průběh toho, co dneska bych chtěl, abychom vlastně si řekli a kam bychom se posunuli potom v tom povídání dále. Když si to řekneme tak, že jsou tady vlastně 3 giganti, to znamená, když si řekneme, že tady jsou vlastně 3 nejsilnější uskupení světová, to jsou Spojené státy, jo, potom je to Evropská unie a pak třetí v pořadí je Čína. Ještě z té Evropské unie můžeme z těch 27 států vyčlenit těch 19, které tvoří eurozónu. Tak vidíme, že Čína je teďka někde mezi Evropskou unií a eurozónou z hlediska výkonu, z hlediska hrubého domácího produktu. No a to je těch 14,3 bilionů a to je zase přibližně 2/3 z těch 21,4 bilionů, co jsou Spojené státy. Takže ten hegemon té světové ekonomiky, který tvoří přibližně 20% světa podle HDP, no, či Spojené státy mají sílu 1/5 světa, no a pak ta Čína je vlastně druhý nejsilnější stát, to je to zhruba 2/3 z 21, je teda 14, či přibližně 2/3 výkonu Spojených států je Čína. No a Evropská unie je o něco silnější než Čína, ale už příští rok to může být stejně. No a samozřejmě Evropská unie je hodně oslabená vlastně odchodem Velké Británie. A můžeme teď spekulovat o tom, jestli ta Velká Británie na tom nějakým způsobem vydělá, prodělá celkově. Evropská unie si na tom odchodu vydělá, prodělá. V každém případě prostě z hlediska té síly celkově se síla Evropské unie zeslabila. No a eurozóna je, ještě před rokem byla eurozóna z hlediska výkonu na úrovni Číny. To, že všechny ekonomiky téměř klesnou, tak já jsem jenom několik ekonomik, kde už se to ví za ten rok 2020, tak já jsem jenom několik těch ekonomik vybral. Jo? To znamená, vybral jsem třeba Izrael. Víme, že Izrael prošel několika lockdowny, tvrdými lockdowny po sobě a přesto jeho ekonomika klesla za ten minulý rok pouze o 2,4%. A Izrael ze třetiny je naočkován. Koupil vakcínu prostě nějakým způsobem, na nic nečekal, proočkoval se perfektně a teď v těchto dnech, aby jsme byli úplně up to date, se Izrael otevírá, jo? Po několika lockdownech. Norsko, minus 2,5%, Norsko je jedna ze silných států, připomínám, že Norsko není člen Evropské unie, ale i tak má dohody, spoustu dohod s Evropskou unií a je to 2,5%. Česká republika, k tomu se dostaneme, těch 5,6% pokles je svým způsobem ještě jako příjemnější číslo, než analytici čekali. Já sám jsem někdy v červenci mluvil o tom, že by to mohlo být na 8-9% propad a nakonec to číslo je relativně příznivé, byť se jedná za ta poslední léta o největší propad, který je vlastně i větší než v tom roce, kdy byla finanční krize, to znamená ten rok 2009, kdy Česká republika propadla o 4,8%, tak teď tady je teda 5,6%.
Slovensko 5,8, ale Evropská unie 6,4, Velká Británie 9,9 a tak dále. Takže pořád jsou to čísla, která jsou někde okolo toho průměru EU, možná o něco lepší a tak dále. Takže možná ani ten rok 2021 při tom všem, že jsme teprve v únoru, teda jako blížíme se pomalu ke konci února, tak přesto už některé závěry můžeme dělat, protože umíme si to porovnat na ten rok 2020, víme taky, jak byla ta ekonomika v té první vlně koronaviru, kdyby teď jsme říkali, že možná probíhá, teď někdo říká čtvrtá vlna, někdo třetí v České republice. To si celkem myslím, že je jedno, jak to pojmenujeme. V každém případě ovšem teďka vlastně ten nápor toho koronaviru v České republice je vlastně kulminuje a určitě ještě nejsme na vrcholu prostě toho dopadu koronaviru. Konec konců k tomu se ještě dostaneme. Jo, takže to je směrem vlastně k tomu HDP a téměř všechny státy na světě klesnou, že jo, zaznamenají pokles HDP. A možná, a můžeme si říct trošku paradoxně, jeden z těch, kdo vlastně bude vítězem této krize, možná bude vlastně ten, kde ta krize začala, že jo? To znamená Čína. Jo? A ono to trošku připomíná tu situaci před 10 lety zhruba, kdy vlastně Spojené státy, kde začala ta finanční krize jako hypoteční a pokračovala jako derivátová, tak ty Spojené státy potom byly první z té krize venku a vlastně potom první zvyšovali úrokové sazby a první rostly a akciový trh začal růst a došlo k oživení a tak dále. Ale ono bude velmi zajímavé se taky podívat, a to budou taky vítězi té krize, kdo si s tou krizí dokáže s nějakými rozumnými náklady s tou koronavirovou krizí poradit. No a rýsují se tady teda tři státy a shodou okolností, nebo ne shodou okolností, to není shoda okolností, to je nějaká zákonitost, že jo. A zmíním tři. Izrael, Spojené státy a Velká Británie. Všechny tři utrpěli teda dramaticky, že jo, potom to je jako srovnatelné s tím, pod jakým tlakem je třeba teďka Česká republika, ale dívejme se na způsoby řešení té krize, jak postupují vlády, teda v těch, myslím teďka administrativu, teda Joe Bidena ve Spojených státech a je to vidět na tom, jak oni rychle dokážou proočkovat. Jo, takže tolik asi prostě k tomu prvnímu takovému podtématu k HDP.